Tak já musím říct, že jsme měli první třetinu vyhrát o gol, o dva. Zápas by se asi odvíjel úplně jinak. Ta se nám povedla, ale nejsme schopni dát víc gólů. Naopak ve druhé třetině jsme byli o krok pozadu. Prostě když začneme dávat góly, tak si nemůžeme dovolit ten luxus nějaký gól dostat. Ty góly nějaký dostaneme a když už jsme si urazili tu štěstěnu v první třetině, tak i to vyrovnání nepřišlo ani v tom powerplay. Šance tam byly a musíme začít dávat góly, jinak ty zápasy nezačneme vyhrávat. Já musím poděkovat našim chlapcům, protože jsme zvrátili ten nepříznivý vývoj toho utkání, kdy opravdu v té první třetině jsme byli špatní, ač jsme šli do vedení, tak jsme v té první třetině byli špatní a řekli jsme si, že takhle to nelze, že to není náš výkon, že prostě to musí být úplně jiné mužstvo a myslím si, že od té druhé třetiny jsme byli lehce lepší a ten výkon už měl slušné parametry. Nicméně musím říct, že ještě to není úplně ono. Ještě se nám úplně nedaří, ještě to není to, co bychom chtěli, to, co si představujeme. Ještě to prostě je takové silové, takové neučesané. Doufám, že s přibývajícími utkáními se to bude jenom zlepšovat. Takže ještě jednou děkuji mužstvu, že jsme se tomu postavili tváří tvář a že jsme ten zápas vyhráli. Důležité tři body, Pardubice hráli dneska výborně.